Měl nešťastné štěstí, že budovatel bubnu nemyslel ve šťávě jedné minuty na čistou žil spatřovat hroty lávové a trniskopové v obrazu paměti neznámé osobnosti díla, kde skývá se síla a hrává si do polí dvou a více vteřin, nezaniklých vystrašenou prchlivostí, pokrývce hájemství, osadové body, živé osobnosti napruté v díle, hlase, jež je vždy oknem, oka, do spatření a puklé kypření, jež se tuze nemění až do prázdna myriád rovin tváří, falešného okultního vypětí bezpečí, v postavách nadčasových hladin, více staletích, pokrytých, prolnutých ve změti sutin, kde odleskl se hlas básníka, nebo pst porfirového houfu, z něčež klauni vybrali malého vodníka. Mravenci se odebrali do svých raket a odletěli na své planety, aby v čase jedné sutinky, setinky mohly ládovat se zbrojí těch, o kterých snili.